Stavila jsem si vás tady na dveře, na kliku, protože nemám žádný jiný stojánek a natáčím to opět na mobil, protože jsem si zapomněla vzít kameru. Každopádně dneska je den, kdy jdu na masáže, vlastně za 10 minutek tam mám být, moc se na to těším, fakt jako šíleně a uvidíme, no, jak budu spokojená, jdu k té paní poprvé, ale hnedka už po telefonu zněla moc příjemně, takže se tam strašně moc těším. No a já jsem ještě teďka šla na nákup a koupila jsem tam vlastně nějaké pečivo, mám tam brambory, ale mám tu jahody, ze kterých mám úplně neskutečnou radost, protože miluju jahody a i když máme doma na zahrádce, tak pořád to není v takovém množství, aby jsme to měli na nějak deal. Takže to jsem udělala nám takovouhle radost, no a jdeme na tu masáž teda, už se fakt nemůžu dočkat. Sunshine, betting on a good time. I've been chasing butterflies all afternoon. Tak já už jsem dávno doma a byla jsem na té masáži a musím říct, že to teda bylo úplně úžasné. Už mám zamluvený i další termín. Měla jsem masáž zad a takovou fakt jako hodně kvalitně udělanou, protože mě záda úplně neskutečně jako bolí, ale zároveň se jim ulevilo a vůbec jsem nevěděla, že některé věci mám zasekle tak, jak jsem měla. Půjdu k ní za měsíc znova a asi budu chodit pravidelně, co to půjde, protože úplně cítím, jak ty záda teďka jinak fungují. Půjdu trošku tady uklidit, protože klasicky prostě je to čurbec. Chci vzít ještě Sydninku dneska na procházku, protože často teďka nebyla a běhat ještě nemůžu kvůli tomu tetování a nechci to podcenit, takže pak půjdem za chvilku na procházku. Dobré ráno, já jsem před chvílí vstala a chci vám jenom ukázat, nevím, jestli to bude vidět, ale paní mi včera na masážích dávala baňku a jezdila s ní po celých zádech, akorát na jednom místě mi to nechala, nevím, z nějakého důvodu, a udělala mi to takové kolečko, ale je to úplně normální. To kolečko je úplně normální, většina lidí to mívá po celých zádech, to kolečko, ale když jsem to viděla na sobě, tak jsem se hrozně smála, nevím proč. Každopádně ještě jsem k té masáži chtěla říct, že byla strašně moc příjemná. Fakt paní mi prohmatala místa, o kterých jsem ani nevěděla, že by mě jako mohly bolet. Prohmatávala mi u lokte takovou, jak kdyby
No prostě bolestivější část a říkala, že bych z toho mohla mít tenisový loket, protože ty záda tak strašně povolily a tím, že mám teď sedavou práci, tak se furt hrbím nebo mám tendenci hrbit a myslím si, že to jsou jako strašně super investované peníze, protože se jedná o zdraví a ty masáže jako si myslím, že hodně pomáhají lidem. Takže bych chtěla chodit pravidelněji, když to půjde. No a dneska je nádherné počasí, konečně po pane bože 2 týdnech, co jenom pršelo, tak vidím slunce a já za chvilku jdu do práce a nevím, co všechno stihnu natočit, protože včera jsem odcházela dřív, tak musím i v práci o trošku díl zůstat. Tak tohle je můj outfit do práce. Já úplně miluji kombinaci tady těch bílých triček, volánkových, nebo jak to říct, vzdušných bílých triček a tady těchto kraťásků, to je prostě moje úplně nejoblíbenější kombo. Pohodlné věci, ale zároveň ať to vypadá hezky. Přišla jsem dneska teda z práce později a byli jsme si s Jedninkou na krátké procházce, koupila jsem si zmrzku, protože jsem na ní měla obrovskou chuť a teďka jsem šla na zahrádku, kde jsem vytrhávala plevelík, tam je Frankie, ten odpočívá, tady hážu Sydnince, že? No a dneska se to točí všechno kolem zahrady, protože jsem potřebovala opravdu vyplevelit tu zahrádku. I když tam mám folii, tak prostě jsem tam po těch okrajích. Ten plevel je, ten je nezastavitelný, takže to jsem dělala. Pozbírala jsem nějaké jahůdky, co už pomalu přestávají plodit, ale ještě tam nějaké byly, tak jsem je pozbírala. No a teď už trošku odpočívám, takže dneska je to hodně o zahrádce a o víkendu máme jet za mojí tetou do Prahy, nebo ona bydlí kousek od Prahy, takže to se moc těším a těším se, až se tam se mnou podíváte. Mm-hmm.
Ahoj, já bych vás chtěla přivítat po celém, nikdy jsem nemluvila, protože absolutně nebyl čas, všechno bylo rychlé a upřímně jako měla jsem co dělat, abych v tom autě přežila, protože jsme jeli nějakých 3 hodiny. Jsme kousíček od Prahy. Nějakých 3? Jeli jsme nějaké 3 hodiny. Možná i trošku díl a byla jsem ráda, že v tom autě jako žiju. Takže bylo velké horko a jsem ráda, že jsme tu cestu prostě přežili. A potom jsme se museli narychle ubytovat, hnedka jet k mojí tetě, kvůli které jsme vlastně sem jeli navštívit i na návštěvu. Aby jsme ji navštívili. A už je nějaký 10:15, takže musíš... A ubytování je tu hodně skromné, je to takové fakt jenom rychlo na přespání, protože nepotřebujeme žádný nějaký velký luxus, fakt jenom potřebujeme se někde vyspat a potom na celý den určitě pojedeme pryč. Teta má totiž 2 malé děti a ty mají nějaký režim, tak jsme je nechtěli prostě rušit u nich doma. Aby jsme třeba děti náhodou nezbudili, tak jsme si zařídili takhle kousek od nich ubytování. Teta nám vymyslela program, že bychom mohli jít na hřiby, že hodně tady rostou v okolí, což já jsem nadšená, protože já hřiby miluju a přidávám to skoro do všeho. Hřib. Hřiby jsem řekla. Prostě proto nemám ráda jako povídat... Proto nemám ráda mluvit do kamery, když je někdo u mě, protože jako třeba moje sestra, ten mě furt opravuje, anebo furt na mě dělá ksicht a mě to potom rozhází. Rozhází? No. Takže já už jsem poměrně trošku taky jako znavená, takže se uvidíme zase spolu zítra. Možná to, co jsem teďka říkala, nedávalo vůbec smysl. Jenom tak v rychlosti jsme kousíček od Prahy, jmenuje se to Kosova hora tady a je to vlastně taková, já ani nevím, co to je, to je dědina prostě. No, tak je to dědina. Vítám. Další den ráno a my se ségrou se tady fotíme u takového oblouku, který je prorostlý růžema. Je ten oblouk nádherný, tak jsme si tady udělali pár foteček, nasnídali se a my za chvíli pojedeme za tetou. Má výborné kafe, tak si u ní dám kafíčko, budeme chvilku posedávat a potom možná pojedeme na ty hřiby. Uvidíme, ale zatím... tady fotíme. Co tady? Tak, my jsme právě na hřibech. Ještě jsem žádný hřib nenašla. Ale za to jsem našla spoustu lesních jahod, takže jsem se jich pořádně nazlábla. A je to tu moc krásné, viděla jsem i přes pole běhla srnečky, což se mi taky málo kdy poštěstí, že bych viděla fakt nějaké větší stádo. A zrovna jsem našla hřib, když natáčím, no tož to je úplně perfektní. Tak radost veliká. A to není nahrané, já jsem to šla teďka přímo. Tak to je halus.
Tak to mám mega radost, protože já poslední dva roky jsem nenašla žádný hřib a mám radost, že jsem našla aspoň jeden. Takže my jsme teď na hříbkách a potom už půjdeme domů jenom grilovat a bude taková pohoda. No, takže jsem ráda, že jsme letos šli na hřiby, protože co si budem být doma, je otrava, kort a další hřib a další. Víte co? Končím, pak se vám ozvu. Tak my jsme teď ještě byli kousíček sem projít jinudy a zašli jsme si tady k místnímu lomu, který je kousek od domu mé tety. A je to tam naprosto nádherné, lidi se tam normálně chodí koupat. A já bych aj šla, kdybych měla plavky. Každopádně je to tam moc nádherné, teď jsem taková tmavá, protože tady málo svítí sluníčka. A jdeme na večeři v tetě a už bude dneska jenom pohodička. Kručí v břechu. Už dneska bude jenom pohodička, protože myslím si, že jsme toho docela aj dost našli. Ušli. Že jsme toho celkem docela dost ušli. Takže uvidíme, co si teta pro nás přichystala na večeři, že? Já určitě. Já se pak půjdu umět a někdo mě vytáhne. Tak já po dlouhém cestování už jsem konečně doma. Vypadám teda příšerně, protože ta cesta byla celkem dost dlouhá. No tady už si vybaluju věci a jdu tady trošku udělat pořádek. Jenom malinký, jinak je všechno udělané, za což jsem vděčná. Takže dneska můžu už jenom odpočívat. Půjdu si udělat svoje oblíbené kafíčko. A děkuju, že jste se na vlog dodívali až do konce, doufám, že vás moje videa baví a mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího vlogu.